Takže dobrý den, vás tady vítám zase opět v novém prostoru, konkrétně v kavárně v Praze, Gelatology, ulice Nerudová. A chtěl bych na začátek, než tady přivítáme našeho hosta, ještě upozornit a poprosit, že nás můžete sledovat na Instagramu, Spotify, YouTube. Samozřejmě budeme rádi za jakýkoliv ohlasy, komentáře. A teď už se můžeme vrhnout na našeho hosta, za což jsme velmi rádi, že jsi přivítala k nám. Ahoj, Evi. Ahoj. Eva Polívková, ahoj. Eva Polívková, přesně tak. No tak, jak jsme se bavili před natáčením, tak ty jsi vždycky ta, která je za tím, to znamená za tou kamerou, řešíš vlastně PR, máš PR agenturu, tak dneska jsi před kamerou, je to tvoje premiéra podcastová, tak se těšíme, že se dozvíme zase něco novýho a trošku pod tu pokličku, co to vůbec PR znamená a co vůbec ta, jaký je ten tvůj životní příběh, takže se na to těšíme. Tak ta. Já děkuju za pozvání. Tak jestli můžeme začít tím, co je toto PR to si podle tvého? Sama si říkala, že možná lidi ani neví, co to je, možná si to zaměňují s něčím, tak co to teda je to PR? Často se setkávám s tou reakcí, že v podstatě, když se mě někdo zeptá, co dělám a řeknu PR, tak pokud jsou to lidi mimo marketing, tak 9 z 10 třeba neví. Takže jim to vysvětluji. V podstatě PR je součástí komunikačního mixu. Stojí vedle inzerce, vedle televizní reklamy, vedle marketingu jako takového. A v podstatě PR buduje image produktu, služby nebo osobnosti. Protože PR může být vlastně na všechny tyto typy. Jo. V podstatě PR mají i profese, kde budujete prostě jméno třeba toho lékaře. Jo. Já jsem pracovala třeba pro plastickou kliniku, kde jsem v podstatě spolupracovala s dermatology, s plastickými chirurgy. Takže se nejedná jenom o ty slavné osobnosti. Nejedná to se portfolio pouze, je široké. To portfolio je neuvěřitelně bohatý a to je to, co i mě na tom baví. Že vlastně ta práce pořád může vypadat jinak, i když v podstatě děláte tu stejnou věc, jakoby cílem je zviditelnit ten váš produkt, službu nebo člověka. Budovat dobré vztahy vlastně s veřejností, s novináři, vytvářet mu takovou tu pozitivní image, ale zároveň PR pomáhá i třeba v krizové situaci. Takže pokud se stane něco, co není komfortní, nějaký průšvih, tak to mě zajímá, dá. Něco konkrétního, můžeš nám tak jako, se dá. Máš nějaký příběh, nemusíme jmenovat, ale třeba ze života, zkušenost nějaká. Já musím říct, že naštěstí toho krizového PR nemám až tolik, protože nemám žádné klienty, průseráře, nebo kteří by byli vyloženě jako v rozporu, prostě. Já musím říct, že si dost i jako vybírám klienty a třeba abych z určitých důvodů prostě vůbec se nepouštěla do politického PR-ka. Spíš preferuju prostě trošku něco jiného. No. Ale co se týká, tak teď třeba jsme řešili trošku na výstavě Tutanchamon na velkou zprávu, že vlastně Howard Carter kdysi, a teď se to potvrdilo, že pravděpodobně část toho pokladu odcizil, což ale bylo u těch archeologů v podstatě jako běžný, jo, takže trošičku se z toho udělalo halo, ale v podstatě nikdo to v dnešní době až tolik neřeší. Já musel vlastně udělat prostě PR, aby se mu zlepšilo. A můžu jenom teda, že já nevím, nějaká slavná osobnost, která s tebou spolupracuje, nevím, třeba pojede opilá, spáchá nějaký přestupek nebo dopravní nehodu, tak to je přesně jako to, co bys ty mu řekla, jako chápu to tak, co by měl, spíš, co by měl říct, komu by se měl omluvit. Věci. Jo. Kdy si třeba partneři vyměnili a jak to probíhalo, nebo co se tam, to bylo spíš ve stylu, co se řekne do médií, nebo jak to ty média? Ano. Jo, jak to ty média? Ano, ano. A v tuhle chvíli, ač by třeba novináři byli, teď jakoby by to neradi slyšeli, tak nejlepší je se k tomu vůbec nevyjadřovat. V podstatě, protože cokoliv řeknete, může být použito proti vám. Oni to jsou schopni. Ale pořád v podstatě jakýkoliv komentář
pořád vlastně je nějaký jako náboj na živení té kauzy. A nejlepší, jak prostě, aby se ta vlna převalila, je, když jim nebudete dávat jakýkoliv náboj a prostě necháte to být, protože oni, i když řeknete bez komentáře, tak to stačí říct jednou, ale v podstatě, když tomu pokračujete, nebo když někde něco utrousíte, tak vlastně vy tu kauzu živíte. Mají co pitvat. To bylo teď vlastně, jak si Ondřej Brzo Bohatý vyměňoval. Spoustu toho bylo. Ano, to mě si teď vzpomínám, ale v podstatě jakoby já z pohledu PR-ka bych Táně spíš doporučila jako nekomunikovat a neventilovat to přes média a udělat to tak jako prostě ta druhá strana to udělala. Je to prostě noblesní, je to galantní a myslím si, že vždycky prostě, když se něco takového stane, tak a jste mediálně známý, tak by prostě, ať už se cítíte jakkoliv prostě oprávněně nebo prostě ublíženě, nepouštět se do toho prostě a neřešit to, nevyřizovat si účty přes média. Cítím z tebe, že tady to PR není úplně to, co ti dělá tu radost. To bude asi ne, ale tak tohle to jsou spíš věci, které prostě, když mě někdo zavolá, prostě máme přátelské vztahy a třeba se mě ptá, jak by měl postupovat, protože víš, že s těma novinářema jednám, nebo že nějakou zkušenost s tím mám, tak jim řeknu prostě nějaký svůj názor, ale to je vlastně otázka jednoho telefonu, jo, protože pak, když prostě ten člověk opravdu udělá to, že se k tomu nebude nějak vyjadřovat a nechá tu vlnu prostě převalit, tak tam není pro mě žádná práce. Co je teda ta lepší část? Tak, to jsem si chtěl zeptat. Dobře ty. Lepší část je všechno vlastně, co dělám. Asi bych řekla, mě to baví všechno. Tím, jak je to různorodý, tím, jak vlastně díky tomu člověk potká zajímavý lidi. A nejsou to jenom zajímavý lidi jako mediálně známí, ale i třeba tvůrčí, jo, nějakým způsobem. A v tom je prostě ta krása. A my, když jsme četli článek, to bylo z roku 2020, tak to bylo, že tam 13 let, takže dneska je to 15. rok, co jsi v tom, to byl článek z listopadu. Asi takže 15. Asi rok, dobře si pamatuješ. Že jo. 15. rok tady v tom biznise. A když bychom, je tam i někdo z fotbalového prostředí nebo ze sportovního prostředí, třeba s kým jsi spolupracoval, že k tomu my máme nejblíž? Jo, spoustu osobností, ale v podstatě ne, že bychom spolupracovali v rámci jako jejich sportu, ano. Ale spíš, že jsem je propojila nebo využila jako hosty, pozvala, jo, třeba s Karlosem Vémolou jsme promovali film Bloodshot s Vinem Dieselem a v podstatě jsme zvali herce, včetně některých sportovců, včetně právě Carlose, na střelnici a v podstatě tam byl takový jako team building, jo, ze kterého potom vznikla propagace toho filmu. Jo, spolupracovala jsem třeba s Ujfaluším v rámci nadačního fondu Veroniky Kašákové, takže to byla zase taková jako charitativní záležitost. S Dominikem Haškem opět se jednalo o podporu malého kluka, který nemohl chodit, byl na vozečku. Jednou se už rozchodil a pak díky covidu se mu to zase celý vrátilo, takže se na ně dělala sbírka, podpořili různé osobnosti. I já jsem se do toho zapojila. Samozřejmě pokud se jedná o tyhle ty věci, tak to neberu jako... Je to pro mě práce, ale není honorovaná. Snažím se prostě, když můžu a když mám tu časovou kapacitu, pomoct takovýmhle projektům, který mi dávají smysl. A musím říct, že Dominik Hašek byl úžasný. Byl ochotný, byl skvělý, zapojil se. Když jsme prostě potřebovali třeba, aby se zapojil více jako do hry s dětma, tak tam prostě... chytal, jo, prostě děti byly nadšený a v podstatě by ani třeba nemusel, jo. Ne, každá osobnost je tak jakoby nakloněná, otevřená, on byl úplně jako perfektní. To jsme včera trošku řešili v rozhovorech. Řešili jsme včera i konkrétně k o Karlosovi jsme se bavili, protože jsme tam měli právě rozhodčího MMA a z té MMA komunity. Tak jak se ti s ním komunikovalo?
S Karlem. Jaká byla zkušenost? Jestli se nám potvrdí to, co jsme slyšeli v tom dobu. Včera. No. Tak jako já si nemůžu stěžovat. Jako spolupráce s ním byla super, byla sranda. Jak se dalo očekávat, tak jeho nejoblíbenější zbraň byla brokovnice. Protože Terminátor. Přesně tak, takže to si užil asi nejvíc, ale vtipný bylo to, že v podstatě tam, kde jsme natáčeli, tak ta střelnice je pod zemí. A my jsme mu řekli, že prostě potřebujeme natočit ten jeho příchod a jak tam jde a potom jako do těch záběrů. Řekli jsme, jako, aby zaťukal na dveře a pak teda, jako, že se mu zabručí a půjde dovnitř, tak to bylo trošku, jako, že to ťukání bylo trošku výraznější. Což samozřejmě k němu samozřejmě patří, ale málem rozrazil i dveře a bylo to stylový. Ono to prostě jasně, bylo to super, jo. Hezky. Takže se potvrdilo to, co říkal včera Jan Voborník. Vlastně v tom článku, co jsme našli, tak ty si tam popisovala přechod ze zaměstnání do podnikání, že si opustila tu jistotu a šla si, jak se říká, na tu volnou nohu a což myslím si, že asi s potupem času hodnotíš pozitivně, nebo jestli mi to potvrdíš. Teďka po 15 letech, tak jaká je ta? Zkus, jestli si můžeš vzpomenout. Já bych to tak jako neopakovala. Už máš desetiletku jednu za sebou, už jdeš do druhý. Už to dělám dlouho, je to super a musím říct, že toho nelituju. Jako, moje práce předtím byla jako taky zajímavá, měla jsem ji hrozně ráda. Ale v podstatě, a i díky té práci, si můžu zmínit, jsem vlastně měla možnost cestovat. Jo. Já jsem dělala brand manažerku na hodinky, Guess, Gucci a v podstatě jezdili jsme, každý rok jsme jezdili do Švýcarska. Na veletrhy, velkých hodinek, šperků, diamantů. V podstatě měla jsem možnost prostě jít třeba do stánku Breitling, do stánku Tag Heuer, do různých slavných manufaktur, kde prostě držíte hodinky, které jsou hodinářsky neuvěřitelně zpracovaný. Jo? A v podstatě díky té práci jsem měla možnost prostě cestovat do Amsterdamu, do Londýna, do Splitu, jo? Prostě poznat vlastně distributory z celého světa na těch team buildingcích. Ono to samozřejmě bylo jako na jednu stranu, že člověk z toho města tolik neviděl, protože v podstatě celý den strávil v 30 krásném hotelu. A odkud pocházíš, z Prahy? To jsme nikdo taky nevyčetli, odkud jsi asi rodačka. Slivenec. Takže Praha. Praha, ano. Praha. No, je to Praha, taková vesnička, ale... I vry, Slivenec. Neznám. To přesně ta reakce byla. Bydlí tam třeba Veronika Arichtová, bydlí tam Martin Zounár, bydlí tam Filip Blažek, bydlí tam dost známých osobností. Aha. Ona je to v podstatě vedle Barandova, nad ateliéry. A je to kousek do centra. Ano. No, takže tak. A vždycky tě to táhlo tady tím směrem, protože co jsi teď říkala, tak to je taky jako nějaké jako, nebo co byla ta tvoje náplň v tom zaměstnání? No, v podstatě to byla samozřejmě ta zábavná část, to cestování, zábavná, ale to nebylo 8 hodin denně. Ty si to popisovala. V podstatě 80% té práce bylo tvorba cen, tvorba katalogů, takže vlastně sedět v počítači, věnovat se té administrativě a 20% byla ta sranda, marketing, PR-ko a to mě vždycky jako vnitřně naplňovalo víc. Tak jsem se jednoho dne prostě rozhodla, že ten krok udělám. A v podstatě si myslím, že se mi všechno potvrzuje, že nejsem ani moc typ zaměstnance, jako spíš toho podnikatele. A baví mě nejenom ta svoboda, zároveň samozřejmě je tam velká zodpovědnost a pracuji možná ještě víc, než kdyby byla zaměstnaná, ale pracuji vlastně sama na sebe, což mi vyhovuje. Pracuji samostatně a to je v tom, já jsem prostě jako ryba ve vodě. Já prostě vím, co mám udělat, znám tu svoji práci už a je to pro mě tak automaticky, že já vlastně nepotřebuju nějaký vedení, prostě samostatně funguji na projektech, ukážu výsledek a jede se dál. Já jsem si tady toho všiml, když jsem tě úplně poprvé oslovila, volali jsme si, tak hned jak zhledala tu spojitost, no tak teď je výstava v Brně, tak bychom tam něco mohli udělat, že vlastně už tě tak jako kreativně zapaluje, tak to jsem říkal, jo, tak to je paní, která ví. Je tam to flow. Je tam to flow.